Jak moc je zahraniční politika komplikovaná a může být reálně sebevědomá pro státní útvar o velikosti České republiky v geografickém obležení silných státních celků? Tak zahraniční politika je poměrně komplikovaná záležitost, protože pro dobrou zahraniční politiku potřebujete správně vyhodnotit neuvěřitelné množství informací. Svět je velký, svět je složitý, rozděl je tam mnoho aktérů, mnoho států. Uvnitř těch států probíhají procesy, které jsou zvenku často těžko viditelné. A přesto vy, když chcete dělat zahraniční politiku, tak musíte mít aspoň představu o těchto věcech. Takže řekl bych, že z těch politik, když se podíváme na ostatní ministerstva, tak je informačně nejnáročnější, analyticky nejnáročnější. Musíte mít schopnost dobré analýzy a pak samozřejmě takové ty diplomatické dovednosti. To myslím ještě bychom asi u nás i našli, ale to, co u nás často chybí, je takové povědomí o nějakém jasném cíli, o tom národním zájmu. My máme spíše ve zvyku přejímat zájmy, cíle našich spojenců. Jo, to jsme dělali, to děláme v posledních desetiletích, dělali jsme to také za doby socialismu. Je to takový náš zvyk, že si prostě někoho zvolíme jako svého spojence a pak to spojenectví vyjadřujeme tím, že přejímáme vlastně jeho cíle a ani si neklademe otázku, jaké jsou v tom všem cíle naše. Umění diplomacie chce sebekázeň a inteligenci spojenou se schopností rozlišovat, kdy mluvit a kdy mlčet. Působil jste ve vysoké funkci na Ministerstvu zahraničních věcí a připravoval jste koncepci zahraniční politiky České republiky. Jak hodnotíte zahraniční politiku současné Fialovy vlády? Tak ona, já jsem od začátku vlastně měl naprosto minimální očekávání. A bylo to dáno jednak tím personálním obsazením, tím, kdo přichází, jako ti, kteří mají být ty hlavní osoby formulující zahraniční politiku, to znamená premiér, ministr zahraničí, ministryně obrany, to jsou většinou lidé, kteří jsou důležití pro zahraniční politiku. Ani jeden z nich nedával záruku toho, že by tam byla nějaká zahraničně politická expertíza, znalost, politická zkušenost. A také tím, že vlastně co podali ve svém hned prvním vládním prohlášení, kdy vlastně říkali, že se vrací zpět k takzvané havlovské zahraniční politice, což já považuji za poměrně fatálně chybnou orientaci, která mohla mít nějaký smysl v 90. letech. Ale taková ta jednoduchá obhajoba lidských práv, demokracie, která je zbytkem světa vnímána jako nepřijatelné poručníkování, pokrytectví, licoměrnost, tak to podle mě mezi nástroje zahraniční politiky státu jako Česká republika určitě nepatří. Varovali tam před vztahy s Ruskem a Čínou, bylo to ještě před válkou na Ukrajině. Ty vztahy ani předtím nijak zvlášť nevzkvétaly. Tedy pro mě to byla taková ta politika stáhnutí se pouze do takového toho západního krunýře s tím, že prostě se budeme se svými spojenci utvrzovat v tom, že Američané a my Evropané všechno víme nejlépe a bohužel ten zbytek světa to nějak neumí pochopit a že je to strašná škoda, ale že s ním vlastně nemůžeme nic moc dělat. Takže tohle byly ty první signály, které vysílala tato koalice. A z toho hlediska samozřejmě v této linii pak pokračovala. Takže já myslím, že v tom je to zase celkem jako průhledné od začátku jasné, že v zahraniční politice se od této vlády nedá čekat vůbec nic. Proč se politická reprezentace bulvarizuje a snižuje se k aktivitám typu Putin v pytli na mrtvoli vedle české vlajky o státním svátku? Proč s Ruskou federací nebojujeme důstojnými metodami, dospělými způsoby na úrovni a snižujeme se k laciným adolescentním gestům? Protože skutečně ty věci jsou laciné. To znamená jednoduché. Vy jednoduše uděláte takovéto gesto tohoto typu a nemusíte kvůli tomu dělat nějakou velkou přípravu, nemusíte na to vynakládat žádnou energii. To gesto samozřejmě pro občany České republiky neznamená vůbec nic. Nám nic nepřinese. A samozřejmě pokud máte vládu, která neumí zařizovat, neumí
uskutečňovat národní zájem, tak oni přesto čas od času musí říct, podívejte se, my jsme něco udělali. No a když tedy mají ukázat, co udělali, no tak ukážou tato gesta. A bohužel, já myslím, že část české veřejnosti na to stále slyší. Pro mne ta gesta jsou buď prázdná, nebo nechutná. Jo? Když tedy mluvíme třeba o tom podivném nápadu vyvěsit na státní svátek, na budovu ministerstva vnitra, fotku prezidenta Putina v nějakém prostě pytli, který se používá pro mrtvoly, to je prostě nechutné. Jo. To člověk nemusí být Putinův příznivec, aby si říkal, že tohle na české veřejné budovy nepatří. A nebo pokud to tam patří, tak možná ti oponenti té vlády zase na jiných budovách budou vyvěšovat figurky a na nich budou viset figuríny členů naší vlády. Já myslím, že to je potom adekvátní odpověď. A chceme teda, aby ta česká politická debata, český politický život se odehrával na této úrovni. Jak je možné, že tímhle způsobem oni dále vlastně snižují už tak nevelkou, nevalnou politickou kulturu této země. Takže já na jednu stranu chápu, že oni musí ukázat nějaké výsledky. Oni nemohou ukázat nic reálného, protože v zahraniční politice nedosáhli vůbec ničeho. V evropské politice nedosáhli vůbec ničeho. Tak dělají levná gesta. Ale když už dělají levná gesta, tak aspoň ta gesta by měla mít nějakou úroveň a člověk by se za to neměl stydět. Do médií unikl návrh zákona na potírání takzvaných dezinformací z dílny ministerstva vnitra, který na jednu stranu říká, že dezinformátora je těžké definovat, a na druhou stranu navrhuje, aby ministerstvo vnitra o své vůli mohlo nařizovat omezení dosahu určitých webů. Co si o tom myslíte vy? Tak to je samozřejmě děsivá věc. Je to děsivá věc. Já myslím, že každý soudný člověk, který si to přečte, tak může říct jedině, že to je něco orwellovského, pokus o návrat do totality. Jediné, s čím se dá snad souhlasit, je, že dezinformátor se velmi těžko definuje, protože pokud by ho ti předkladatelé definovali, tak by tam samozřejmě museli na prvním místě zařadit ministra vnitra, ministra zahraničí a další vysoké státní představitele, kteří zásadním způsobem prostě posouvají a manipulují ty informace. Takže pokud by ten zákon přijali a chtěli by ho skutečně důsledně prosazovat, tak by ho napřed museli uplatňovat sami na sebe, ale to není smysl toho zákona. Že jo? Smysl toho zákona je umlčovat ty, kteří budou argumentovat z jiných pozic a kteří budou ukazovat, že realita je jiná, než jak tvrdí ta oficiální pravda. Patrně dneska už pravda s velkým P. Jo? Takže je to velmi nebezpečný zákon. Jsem zvědav, jak vlastně ty strany té podivné Fialovy koalice na ten zákon budou reagovat. Protože mezi nimi, nebo mezi těmi poslanci přece jenom bych čekal, že se objeví nějaký takový ty klasičtí liberálové. Jo? Takový ti klasičtí liberálové, kteří říkají, že stát nás nemá moc omezovat, že máme svobodu si myslet, co chceme, říkat, co chceme. A tak to bych čekal jako na té české pravici, něco takového. No tak já uvidím, buď tam ti lidé jsou, a pokud tam jsou, tak si myslím, že nemůžou dát nikdy dohromady tu většinu, aby tenhle zákon prošel. No a nebo tam ti lidé nejsou a to akorát dokládá to, že to, čemu se dneska říká liberalismus, je opravdu tak odporný paskvil, že je potřeba se z toho co nejrychleji překonat. A vůbec vlastně a uvědomit si, že tato ideologie představuje jednu z největších hrozeb pro naší demokracii. Můžete vysvětlit jako diplomat laikovi z hlediska diplomatických zvyklostí, jak je to s tolik zmiňovaným právem na sebeurčení a metodou referent, kterými se zajišťuje Putin? Jsou takovéto kroky právně uznatelné na diplomatické úrovni? To je velmi problematické. Podívejte, sice právo na sebeurčení je jedno z práv, které je uznáno těmi základními právními dokumenty mezinárodního práva. Ale zrovna tak, a možná i větší právní sílu, má ještě právo státu na integritu, na zachování státní celistvosti. V okamžiku, kdy je nějaký stát uznán podle mezinárodního práva, tak není možné zpochybnit
jeho stát, jeho celistvost, jeho teritoriální integritu tím, že část toho teritoria obsadíte a vyhlásíte tam referendum. To znamená, to referendum se sice může tvářit demokraticky, ale z hlediska mezinárodního práva žádnou platnost nemá. Takže je to v podstatě něco, co jakoby dává demokratický háv imperiálnímu pokusu, ale nemění to nic na tom, že ten ruský zásah na Ukrajině je v rozporu s mezinárodním právem a ta referenda na tom nic nemění. Historie územní celistvosti Ukrajiny je značně svázaná s historií Sovětského svazu. Tam vznikaly její dnešní hranice. Je současná Ukrajina udržitelným celkem z hlediska hranic a etnického uspořádání na východě svého území, kde je velký podíl rusky mluvícího obyvatelstva? Víte, to je samozřejmě velmi komplikovaná otázka, protože udržitelnost státu, pokud ten stát není schopen se ubránit sám sebe, což většina států světa skutečně není, tak ta udržitelnost závisí na stavu mezinárodního prostředí, na stavu toho okolí. Československo koncem 30. let nebylo udržitelným státem. Jo? Po roce 45 se ta mezinárodní situace změnila a i ta udržitelnost toho státu byla jiná, to znamená udržel se. Pokud tedy, takže tím chci říct, že to není, udržitelnost není něco, co bychom mohli jednou provždy definovat. No a když se podíváme na tu Ukrajinu, tak samozřejmě z toho, jak ta Ukrajina byla konstruována, jak vznikla počátkem 90. let, tak bylo zřejmé, že pokud se ten stát má udržet, tak je potřeba, aby pěstoval dobré vztahy jak na východ, jak k Rusku, tak na západ. Protože ta Ukrajina byla vnitřně rozdělená, významná část ukrajinského obyvatelstva se dívala na východ, k Rusku, mluvila rusky, ani třeba pořádně ukrajinsky neuměla. A na druhou stranu významná část a snad i většina ukrajinského obyvatelstva se zase dívala na západ a chtěla mít co nejlepší vztahy, co nejintenzivnější vztahy se západem. A dokud bylo možno udržovat tuto balanci, to znamená udržovat vztahy na východ a na západ, tak ta Ukrajina se držela jako nezávislý stát. Nicméně přiznejme si, že moc úspěšná ta zkušenost ukrajinské státnosti moc úspěšná nebyla. Ten stát byl vlastně neuvěřitelně skorumpovaný a vzhledem k tomu, jak obrovské zdroje a jak obrovský potenciál ta Ukrajina má, úrodná půda, hospodářské zdroje, potenciál, Ukrajina počátkem 90. let byla ekonomicky srovnatelná s Polskem, co se týče stupně rozvinutosti, tak bohužel těch posledních 30 let ta ukrajinská elita naprosto promrhala. Jo? Takže ta zkušenost té nezávislosti byla velmi nešťastná, ale to nic nemění na tom, že Ukrajina měla právo, nebo má právo prostě na tu samostatnost, ale pokud se má udržet skutečně reálně, tak prostě zásadní chybou byly ty pokusy prostě Ukrajinu nějakým způsobem včlenit do NATO, přičlenit k Evropské unii v okamžiku, kdy toto nebylo vyjednáno s Ruskem. Jo, takže to je prostě základní kámen úrazu, který bohužel Západ udělal. Jo, to znamená, to, že Rusko se chovalo brutálně, porušilo mezinárodní právo, to je jedna věc, ale to, že Západ se choval nerozvážně a nebezpečně, to musí být také dořeknuto k tomu, když mluvíme o Ukrajině. A bohužel to učinilo tu Ukrajinu v tom, jak vznikla v roce začátkem 90. let neudržitelnou. Atomová výměna je šílenství. Hrozby atomovými zbraněmi se vždy využívaly jako nejzazší argument a dbalo se o vyváženost sil. Jak moc je nebezpečné, kdyby jedna ze supervelmocí významně navýšila kapacitu zaútočit? Neděje se to nasouváním raket směrem k hranicím Ruské federace? Víte, tam jsou dvě věci. Já myslím, že ta základní jaderná parita, nebo to, že mají vlastně srovnat, že ty ničivé potenciály Ameriky a Ruska jsou srovnatelné, na tom ten konflikt na Ukrajině vůbec nic nezmění. Jo. A to, že se přibližují, nebo to, že docházelo k expanzi NATO a k přibližování vojenské přítomnosti Spojených států ve východní Evropě, to Rusko samozřejmě znepokojovalo, ale zase nebylo to něco, co by úplně měnilo tu základní paritu, jo? Ten základní vztah mezi Spojenými státy a Ruskem. To, co já považuji za znepokojivé v těch posledních měsících, je,
s jakou lehkostí někdy občas někteří západní představitelé a různí think tankři a komentátoři právě mluví o nějakém nasazení, o nasazení jaderných zbraní. Protože to bychom se dostali do situace, která by byla vlastně pro nás zničující. Pro nás ve střední Evropě. Jo, ať už by prostě bez ohledu na to, kam by ty rakety začaly dopadat, tak mluvíme skutečně o nějakém konci mimo minimálně našeho způsobu života. Ale na druhou stranu stále to nepovažuji za pravděpodobné, protože Rusko nemá zájem na tom, na použití jaderných zbraní. V podstatě u Ruska by přicházelo použití jaderných zbraní ve chvíli, kdyby se ty vojenské operace přesunuly přímo na ruské teritorium a kdyby cítili skutečně to životní ohrožení samotného Ruska, což neočekávám. A ani neočekávám, že by někdo ze západu chtěl použít jaderné zbraně jako první. Jo? Takže bohužel to riziko se přiblížilo, ale stále zaplať pánbů zůstává nízké. Evropa je závislá na nerostných surovinách Ruska. Sankce uvalené na Ruskou federaci zatím dopadají nejvíce na Evropskou unii a Česká republika je zasažena velmi silně. Je císař nahý a jeho háv ze sankcí není vidět, jen se mu každý směje a jde o to nakoupit plyn tam, kde vždycky, a mlčet? No já myslím, že ta politika sankcí, ke které jsme přistoupili, je krajně nešťastná. Jo, měli bychom si prostě ujasnit dvě věci. Bylo to Rusko, kdo začalo válku na Ukrajině, ale byla to Evropa, kdo začala sankční válku s Ruskem. Jo, takže tohleto, to je trochu věc, které jsme se mohli vyhnout. Myslím si, že určité sankce, které, že v té paletě sankcí jsou sankce, které by byly určitě zdůvodnitelné, které by měly i nějaký dlouhodobý efekt a který by mělo smysl přijmout, aniž by nás prostě ekonomicky ochromovaly. Já třeba chápu, že je zájem odříznout Rusko od nějakých prostě moderních technologií a prostě zkomplikovat mu z tohohle hlediska život, ale snažit se odříznout Rusko tím, že prostě sami sebe odřízneme od ruských vývozů některých strategických surovin, energetických a dalších, je prostě nerozumné, protože my je prostě krátkodobě potřebujeme. Z dlouhodobého hlediska možná budeme schopni najít nějaké náhrady, ale bude to za podstatně vyšší náklady. A to není nevinná věc, protože my prostě, náš ekonomický model, náš průmyslový model do určité míry stojí na tom, že jsme měli právě přístup k levným ruským surovinám. V okamžiku, kdy ho mít nebudeme, tak některá průmyslová odvětví se dostanou do vážné krize a budou třeba i krachovat. Jo? To znamená třeba chemický průmysl, německý chemický průmysl, náš chemický průmysl. Takže to prostě není rozumné. Není rozumné přijímat sankce, u nichž není úplně jasné, koho vlastně poškozují více. Jestli poškozují více toho, koho mají sankcionovat, nebo toho, kdo ty sankce přijal. Jo, takže měli jsme si lépe rozmyslet, jaké sankce použít a ty, které jsme použili, prostě nejsou rozumné a nepomáhají nám. A myslím si, že vlastně oni na tom ještě by mělo smysl o nich uvažovat, kdyby to byly sankce, kde by se dalo ukázat, že v řádu měsíců dokážou změnit tu situaci na bojišti. Ale tak to prostě není. Jo, ty sankce na energetické suroviny skutečně nemění situaci na bojišti ani v řádu měsíců, ani v řádu nejbližších let. Takže z tohohle hlediska to považuji za jednu z největších chyb, které jsme se v posledních měsíců dopustili. Jak moc je, či není současná politika ovládána vlivovými skupinami mimo světla reflektorů? Trilaterální komise, Aspen Institute, Council of Foreign Relations a podobně. Jak velkou moc tyto instituce mají? Přeceňuje se či podceňuje se jejich moc a dosah? Já zrovna u těch institucí, které jste jmenoval, tak já jako nějaké velké šedé eminence světové politiky nevidím. Jsou to nositelé určitých ideí, to znamená ty ideje oni produkují, rozšiřují. Ale pokud bychom se měli podívat na ta skutečná mocenská centra, tak jsou to spíše, tak mě by spíše zajímaly prostě vztahy uvnitř amerického hlubokého státu. To znamená špičky zpravodajských služeb, diplomacie, klíčových firem. A samozřejmě, oni i mají určitý transnacionální přesah. To znamená,
Ale to centrum, oni mají celkem jasné centrum. To centrum je v podstatě ve Spojených státech, pak v některých evropských hlavních městech, ale ty jsou sekundární. Jo? Ty jsou sekundární, protože Američani si do těch věcí úplně nenechávají mluvit. Jo? To znamená, tam je to hodně centralizované, takže oni, je to spíše postaveno tak, že vy máte nějaké mocenské centrum, které se pohybuje kolem Washingtonu, New Yorku, a do toho jsou zváni z Evropy ti, kteří pak ten vliv předávají dále. Ty think tanky hrají určitou roli, jakože jsou to nějaký dodavatelé ideí, ale nejsou to úplně lidé, kteří by drželi tu moc v těch rukách. Já myslím, že je potřeba spíše se podívat na ty špičkové úředníky, některé generály, zpravodajce a pak samozřejmě do toho světa korporací. Jo, to znamená majitelé a manažeři těch klíčových firm. Měl by se stát řídit jako firma? Jednou z definic fašismu je prý spojování státu s korporátní silou. Je toto pro vás možnou definicí fašismu? Odráží taková definice nějak aktuální situaci, ve které se společnost, jenž musí s korporacemi koexistovat, nachází? Stát se jako firma řídit nedá. Myslím si, že to zjistil i Andrej Babiš, který to měl jako své heslo. Protože prostě veřejná správa a veřejné instituce se řídí prostě podle jiné logiky. Jo, vy tam nemáte ten jasný cíl zisku, to znamená i ta kontrola je složitější, máte nějaké zákony o státní službě, o státní správě, to znamená s těma zaměstnancema se jedná jinak, ti zaměstnanci jsou také jinak motivovaní než ve firmách, takže ten státní sektor je z tohohle, veřejný sektor je z tohohle hlediska specifický. Jo. Takže pokusy řídit stát jako firmu jsou odsouzeny k neúspěchu a spíš nadělají docela dost škody. No a teď ta otázka po té korporátní moci. Víte, já tímhle způsobem fašismus nedefinuju. Prostě já fašismus spíše definuju těmi metodami a těmi formami vlády. Prostě tím násilím, odbouráváním demokracie, kultem vůdce. Jo? To jsou pro mě typické znaky fašismu, ale korporátní moc tu já vidím naopak typickou pro tu takzvanou liberální demokracii. Jo? Protože ten režim, který zde máme, si nechává říkat liberální demokracie. Ona je to spíš liberální oligarchie. Jo? Protože když se podíváte na ta centra moci, tak zase jsou to do určité míry volení představitelé, ale velmi důležitou roli hrají prostě ti lidé, kteří ve svých rukách koncentrují ekonomickou moc. Jo, takže patří k té liberální demokracii, patří vláda korporací. Je to tam. To, co je třeba specifické na Babišovi, že jeden z těch majitelů se rozhodl sám vstoupit do politiky. Jo, a otázka je, jak moc si tím pomohl vlastně, protože ono je často efektivnější výkon moci, která není vidět. Když jste vidět a všechno kolem vás je nasvíceno, tak to pro výkon moci a ovlivňování není úplně ideální. Jo? To znamená, ti lidé z toho korporátního světa, pokud ovlivňují, a oni ovlivňují obrovským způsobem, tak je lepší, když moc vidět nejsou. To znamená, oni si koupí nějaké médium, pak mají nějaké důležité firmy a skrze to prostě oni pak můžou dát prostě 10 milionů tu nějaké politické straně, 20 milionů jiné politické straně, zařídit nějaký pěkný komentář ve svém deníku, postarat se o to, aby v televizi vystoupil ten, kdo tam vystoupit má. Tohle je způsob výkonu moci, který může být mnohem efektivnější, než se založit svoji vlastní stranu. A je to něco, co je typické pro ten náš systém. Jo? Myslím si, ten náš západní systém, ať už mluvíme o České republice, Německu, Francii, Spojených státech. Takže ta korporátní moc, politická moc, to, že jsou propleteny úplně k nerozeznání, k neoddělení, to patří k liberální oligarchii. Fašismus je něco trochu jiného. Proč se v ulicích neobjevují symboly vyjádřené nenávisti vůči Putinovi, Ruské federaci, a místo toho se používá ukrajinská vlajka? Nedokáží si Češi přiznat nenávist k Rusku a maskují to tak divnou láskou bez kritiky k rozpadlému skorumpovanému režimu na Ukrajině? Víte, ono, ten vztah k Rusku je trochu komplikovaný. Já bych nemluvil úplně o nenávisti, jo, ale z české strany je to taková základní nedůvěra, která má nějaké historické pozadí, není potřeba se jí úplně divit, ale jako nenávist bych asi neřekl. Nicméně samozřejmě pro část společnosti to platí. Část společnosti tu nenávist cítí, nemá problém jí dávat najevo. V neděli, že jo, toho 30. října
se na Václavském náměstí vlastně konala demonstrace, kterou svolávali ti, kterými bližší ten liberalismus spíš než ta demokracie. A myslím si, že na tom pódiu měli takový nějaký velký transparent, kde říkali, že Putin je Hitler nebo něco takového. Jo, což je zase očividný nesmysl. Jo. Pokud bychom Putina teda chtěli k někomu k nějakému dravci přirovnat, protože myslím si, že on dravec je, tak bych ho přirovnal spíš k Bismarckovi, než k Hitlerovi. A nejsem si jist, jestli organizátoři této akce chápou ten rozdíl. Jo. Ale to je druhá věc. Tam je, a také spíš, co se týče těch ukrajinských vlajek, já myslím, že je celkem pochopitelné, že Češi cítili určitou solidaritu právě s oběťmi vlastně agrese. Protože agrese to byla, agrese to je a trpí tam nevinní lidé. Takže já si myslím, že určitá tato solidarita je na místě. Není to něco, co by udivovalo. Na druhou stranu někdy si říkám, jestli těch vlajek není až trochu moc. Jo, jestli to trochu není zase nějaká právě ta póza. Jo, něco, že vlastně, že tím někdo chce ukázat, že je na té správné straně dějin. Víte, já jsem kritik Václava Havla, ale myslím si, že to nebrání přiznat, že některé věci dokázal Václav Havel, zejména když byl disident, formulovat velmi přesně. A jedna z těch věcí je jeden z takových těch postřehů právě pochází z té jeho Moci bezmocných, jeden asi jeho nejcitovanější esej, kde on vlastně má nějaký ten příměr toho zelináře, který si za výlohu dává nějaké to heslo. Nevím, jestli je to proletáři všech zemí, spojte se, nebo něco takového. A on vysvětluje, že vlastně on, ten zelinář, jako vůbec jako si to nemyslí, ale prostě ví, že když se to tam dá, tak jako nějakým způsobem jednak potvrzuje svoji konformitu, jednak mu to něco dává. No a já myslím, že s těmi ukrajinskými vlajkami je to podobně. Jo, je to podobně, jako když jako s tím zelinářovým heslem za výlohou. No, tak jako takhle se tam moc reprodukuje. Jo? Je to, platilo to v 70. letech, platí to ve 20. letech 21. století. Čemu se aktuálně věnujete a co chystáte vedle své akademické činnosti? Já se dost věnuju publicistickým aktivitám, protože si myslím, že doba asi žádá, aby člověk nemlčel, pokud má k věci co říct. A s tou ukrajinskou krizí je skutečně situace, ke které si myslím, že mám co říct. Já jsem byl třeba velmi znepokojen s tím, co se dělo kolem covidu, ale já prostě nemám tu průpravu těch virologů, epidemiologů. Já jsem akorát viděl, že prostě ten diskurs, který se vede, tak prostě není adekvátní situaci. Jo? Že to prostě to, co říkají, není úplně pravda, ale neviděl jsem do těch věcí tak, jako do nich vidí profesor Beran, profesor Turánek. A jsem rád, že to byli tito lidé, kteří začali upozorňovat na ty manipulace a lži, které přicházely z oficiálních míst, z oficiálních médií. A to, že oni byli označováni pak za dezinformátory a manipulátory, tak to si spíš mohou brát jako výraz určitého uznání. No a s tou krizí na Ukrajině myslím si, že já mám určitou expertízu v analýze zahraniční politiky, v analýze mezinárodních vztahů a mohu poukázat na to, že zase to, co nám říká naše vláda, ta linie, která se vede kolem Ukrajiny, prostě je dezinformační, je přinejmenším neúplná, ty informace jsou především neúplné a částečně jsou i lživé. Jo? Takže v tom vidím určitý přínos. Ale pak z takového toho širšího hlediska já dávám teď se skupinou lidí, kteří smýšlejí o řadě otázek podobně, dohromady spolek Svatopluk. V listopadu budeme mít první zahajovací konferenci a ten spolek vlastně se snaží dát dohromady lidi, kteří by spolu podle těch běžných dělení ani vlastně neměli mluvit, protože jsou to lidé buď výrazně levicoví, ale jsou to lidé, kteří nechtějí mít nic společného s tou progresivistickou levicí, kterou představuje taková ta poslední umírající fáze dnešní ČSSD, řekl bych šmardovské ČSSD, nebo zelených a dalších pseudostran. Jo. Takže ne tento typ levice, spíše tomu říkáme, můžeme tomu říkat konzervativní levice, neliberální levice. A pak zase pravice, která zase se rozhodně nebude zhlížet v ODS, v TOP 09, a v podobných prostě stranách, které zase jsou zase spíše liberální než demokratické a spíše liberální než pravicové. Takže neliberální levice, neliberální pravice. Ten spolek chce jednak pomáhat veřejné diskuzi, ale také chce dělat různé kulturní aktivity, sportovní aktivity
A chceme prostě vytvářet určitou komunitu. Komunitu lidí, kteří vědí, že to, co se dnes děje ve společnosti, je hluboce špatné a že je potřeba se spojovat i s lidmi, s nimiž by za jiných okolností názorově nesouzněli. A proto také si říkáme svatopluk, protože se hlásíme k tomu obrazu těch prutů, oddělených prutů, které, když budou svázány při sobě, tak nebude jednoduché, tak nebude tak jednoduché je zlomit. Máte nějaký vzkaz pro dnes dozrávající generaci mladých lidí, kteří chtějí být diplomaty a studují mezinárodní vztahy? No, já bych se asi střežil dávat nějaké vzkazy mládeži. Já učím na vysoké škole a já, když tedy připravuji své studenty a někteří z nich možná někdy skončí na ministerstvu zahraničí, tak se snažím především připravit na to, aby uměli kriticky pracovat s informacemi. Aby prostě nebrali za bernou minci to, co dostávají jenom z těch takzvaných oficiálních médií, které bohužel v těch posledních letech ta kvalita těch informací hrozně degradovala. Jo. To znamená, neříkám, že Česká televize před 20 lety byla nějak úžasná, ale to, co dnes předvádějí ta hlavní média, ta veřejnoprávní a ta média Bakalova, to myslím, že je docela katastrofa. Tak upozorňuji studenty, samozřejmě, když tu informaci dostanete, může být i pravdivá, ale nemůžete to brát za bernou minci. Zkuste si to ověřovat v zahraničních zdrojích, zkuste se podívat do těch různých alternativních médií, ať prostě máte představu o tom stavu světa. Protože pokud diplomat nemá představu o stavu světa a jedná na základě nějaké iluze, tak v té chvíli začíná být prostě ta diplomacie pro ten stát nebezpečná. A já si myslím, že významná část nejen české, ale západní diplomacie je poměrně nebezpečná pro ty státy, pro které pracuje. Ona, což je docela smutné, protože ona by, pokud diplomacie má být pro někoho nebezpečná, tak spíš pro ty státy, proti nímž pracuje, nebo v nichž pracuje. A ani pro ně by neměla být nebezpečná, měla by být aspoň výzva pro ně. Měl by to být pro ně partner, rival. Ale my jsme v situaci, kdy ona je nebezpečná především pro nás. Thank you.